I was stressed out. Zdarec, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Jak můžete vidět z Brawl Stars, budeme pušovat 2000 trofy na Coltovi, takže doufám, že si to užijete a my jdeme na to. Dámy a pánové, už jdeme do první hry a já se docela bojím. Okay, máme tady pár dobrých hráčů. Jdu rovnou dolů, Ševa asi jde pro tam tu bednu, jo. Prostřelem pár křoví, bednu vezmu ju rovnou. I Bula vidím dole. Vezmu asi rovnou, OK, budeme mít brutálně moc poweru na start. Mám 5, OK, Kids Edgarem. No tak, dobrý kámo, dat. Tam bude ještě, ne? Je tam? Tam by měl, ne, není tam, OK, ne, takže ten bude dole, ten kit. Jo, je tady, no. Jo, oni ho tam vypli. To je Pierce s Angelem, ale on se spalnul ten Edgarin. Tomu kitovi. OK, Pierce ho vypl. A pojď. Já asi jako můžu zabít toho Angela, to zabil. OK, Ševa ho zabil. OK, druhý místo. Minimálně to druhý místo. Ukaž, Bull. Frank ode mě dostával. Ševa zabil Bulla. Frank. Yes, dámy a pánové, první hra. A hnedka výhra. Poslední hra. Do Prestige 2. Dámy a pánové, já si vezmu normální skin. Napíšu Ševovi, ať se vezme taky normální. Poslední hra. Dámy a pánové, jdeme na to. Máme tady poslední hru do Prestige 2. OK, je tady pár dobrých lidí. OK, já jdu asi na střed rovnou, protože tady nejsou žádný powery. OK, dva powery. Pierce s tím Bastrem. OK, dal jsem mu hodně damage. Ten Rico se mi nelíbí úplně. Vezmu powery. Prosím. Ne, GG. OK, Ševa tady je podle mě zavřený. No. Tady je Buster a tam bude podle mě, ne, ten Pierce tam někoho zabil. Nemrtvý. A jde zleva, prosím, Ševo. Jo. Protože on by tam byl, že jo, vpravo podle mě i zavřený. OK, tak pojď. Top 4. Potřebuji, aby dva týmy ještě umřel. OK, tady je Griff, kámo, ten dává ale damage. Griff dává damage jak prase, dámy a pánové. OK, Colta, toho bych měl zabít. Doufám, že Ševa jako nebude vylízat. Že jako počkat za každou situaci. OK, nice. Hezky to tam kempí. Dobře to tam Ševa kempí, protože už jenom top 3. Já se spawnu a půjdem do něj. Spawnu se. Jdem do něj. Pojď, jdeme zabít toho Griffa. Nice. Mám to! Prestige 2! Dámy a pánové, mám to! Prestige 2 na Coltovi. Ještě jsem zabil toho Ricka. Mě pak zabil Colt. Prestige 2! Dámy a pánové! Nádherná animace. Prestige 2. Let's go. Player icona. Oh my god! Prestige, dámy a pánové. Oh my god. Kamo, já jsem legálně happy. Jako možná, nevím, koho budu pušovat dál, asi Serge. Ale druhá Prestige. Mám to! Dámy a pánové, mám Prestige 2, doufám, že se vám to video líbilo. Jestli ano, dejte samozřejmě like, odběr a prozatím čau.